Tak co, Matýsku, jak se ti líbí moje uniforma? Co, mě se mě vůbec nelíbí, Já jsem dostal novou práci a první, koho tady chytnu, seš ty. Já se to nemůžu, já jsem si chtěl tady pofelit. Čak si tady čural na strom. To je zakázaný. Ale to není zakázaný. Já jsem to zakázal. Nemůžeš zakázat první den v práci. Víš co, jdeme, odcházíme, pojď. Pojď. Ať dej, otevřu takhle dveře. A sedí si. Vrať se! Proč tam jedeš se štíldem? Teda se štítem. Ještě jednou. Budeš utíkat. Tak tohle ti narvu do pusy. Ježišmarja. Tak, si okamžitě sedni do toho fára. Tak. A jedem. Puste mě ven. A to, že jsem tvůj otec, nic neznamená. Jo, dostala jsem domácí vězení, hodíš mě domů. Ne, ale budeš 24 hodin ve vězení a bude to taková challenge. Pupičit. Ti dám čurat na stromy. Nemůžu sedět 24 hodin ve vězení za to, že jsem čůral na strom. To teda budeš. Já nechci. No, já toho nechci. Já ti uteču. Neutečeš. Pupičit. Tak. Tebe dali řejčák, jo? Co jsi to řekl? Nic. Víš co, já taky můžu vytáhnout tohle. Zastřel děcko, půjdeš sedět. Tak jo, pojďme. Běž. Proč jsem tady celosvětově hledanej? Vidíš to? To máš za to čurání na ty stromy. Jdu pečit. Proč je tady napsaný? Proč tam jsem? Co? Proč tam jsem já? A? Takže si asi přehodíme jole, ne? Tak jo. Tak, běž. A půjdeš do té druhé cely. Tam, přesně, tam se to totiž ještě neuklidilo a je nakaděno pod postelí. Tak, běž dovnitř. Tak, ty páchante. Tak se mi to líbí a já si jdu dát preclík. Že to vůbec teda nelíbí. No počkej, já jsem vlastně něco zapomněl. Já taky, můžeš se něco zeptat? Tak, do rodinného alba, tvůj první pobyt ve vězení. Počkej, tak já zapozuju aspoň. Nech toho, nebo ti jednu fláknu. No a už se můžu dostat k tými otázce. No. Odkud díte toho minulýho tady přede mnou? Cože? Pojď se tady podívat. Počkej, ježišmarja. Tože moc kamerá měla. Ježiši, já to tady uklidím radši. Počkej, co to meleš? To je nějaký fígl, aby to ne? Ježiši! Pepo! Já skončím takhle stejně. To není vězeň, to je můj kolega. No vidíš, vy jste si dělali pržel na stanici a on umřel hlady. Pane bože, já... Jo, my jsme vlastně hledali na tu schovávanou. Mám pocit, že vyhrál. Na někdo se vykašla. No já jsem ho hledal pár let. Počkat, teď já ho hledám od střední. Počkat, teď já ho hledám od školky. Hledal to vůbec. No, asi ne. Pepa vyhrál. Ale poznal jsem to podle toho náramku, co má na té kosti. Že to je on. Jakej? Já už tam žádnej nevidím. Ježišmarja, vrať ten náramek. A Jojo už ho stejně nepotřebuje. Fuj, ten nechutný, já tě tady s tím nechám. Já to nechci. Ne, odkud ho? Ne, nebudu to uklízet. Já si z něho udělám nůž. Já si dám svůj preclík. Jakej nůž? Já. Co to bylo? Co já to? Jdu zakopat. Odkud jsi vytáhl tu lopatu? Vedle Pepy ležela. Odsaď se nedostaneš. Nech mě bejt, kopu pohřeb. Kopeš pohřeb? Teda dělám mu pohřeb, já spáchnu za tady. Víš co, nebudeš tady mít žádný kamarády, já si jdu dát kafe. Doufám, že bude chvilku klid. Jdu se podívat na počítač, jestli už se mi načetla hra v CSku. Co to? Co to sakra bylo? Pane bože? Co děláš? Co tady vod... A kde je ta kostra? No, já jsem ho spáchnul do hajzlu. Jak to mluvíš? Já do záchodu. Hele, chceš tady být 48 hodin? Ne, nechci, ale to mě naučil Pepa. Vždyť je mrtvej. No, já jsem se asi chvilku povídal s ním. Já si přetáhnu šildem, teda šildem. To mě vůbec nezajímá, že jsem Pepu spáchnul ze záchodu, že jsem mu vystřelil takový špatný pohřeb. Vůbec mě to nezajímá, protože by to bylo akorát na mě, akorát se zbavil důkazů, takže jsem rád. No, tak je neférový, pusťte mě ven. Protože kdyby jsi ho nespláchl, tak budu hnedka vedle tebe, zavřenej. Já ho vytáhnu, ježiš, to se mi kadě. Já to za ním pošlu. Fuj, to je nechutný, ježišmarja. Fuj, co jsi jedl? Mexickou kuchyni jsem měl. Mexickou kuchyni? Yeah.
Ježišmarja, tak tohle už neotevřu. Ježišmarja, on to ještě něco žije. Co to sakra bylo? Já jsem slyšel kozu. No, to je ta mexická kuchyně. Ty zprávě jak vykadil kozu? Ježišmarja, počkej. Fuj. Tak. Pane bože. Měl jsem tady s fanfárama, co? Žádný fanfáry jsem neslyšel. Tak jo. No nic, tak příště. Já si potřebuji dát prášky. Dáš mi taky? Ne. Fajn, tak já si dám radši banán. Kde jsi vzal ten banán? To je spoustu otázek, asi jsem měl v kapse, ne, když jsi mě zatýkal. Však jsem dělal hnedka Mordur. No jo, v tom byl banán. Proč je to bílý? Co tam dělal banán? Proč je to bílý? Co? To je bílej banán. Vždyť je žlutej. Vevnitř je bílej. No to je normálně, ne? Aha, já jsem si řekl, jak ty černý plesnivý jak kupuješ. Co meleš, já vždycky kupuju čerstvý banány. Černý banány, řekl to správně. Čerstvý banány. Není čerstvý. Je to čerstvý. Není to čerstvý. Je to čerstvý. No, pojď ještě blíž a otevřeš mi celu. Ha! Tak jo. Tak a dost. Tak já už spát, už mě už nebaví tohleto. Jak jako spát? Já tady rozhoduju, kdy půjdeš spát. Nejdeš spát. A já si chci udělat večerníček. Večerníček? Já ti dám takovej večerníček. Kde mám ten obušek? My tady nemáme obušky. Kde jsou ty obušky? Nejsou. Máš štěstí, ty malý hara... Mám štěstí, Pepa. Co tady dělá rakev? Chci podívat. Co tady dělá... Počkat. Ondro? Jaký Ondra zase? My jsme to hráli ve třech, tu schovávanou. Ty to spadlo ze střechy. Tak to se schoval dobře. High five. Ty jsi ale pěkný, hajzl. Vyhrál jsem tím pádem. Jestli se teda neobjeví ještě někdo. Jsi měl hledat. No jo. Takže jsi nevyhrál, ty jsi to prohrál na plný čáře. Tak ty jsi je nechal zabít. Já jsem prohrál, no jo. Já jsem úplně blbej. No to seš. Tam si preclík. Víš co, běž, ještě tohle musím spáchnout, to Ježíš je hrvný. Ježišmarja, no prosím tě, postarej se o to. Ježíši Kriste. Ach jo. Tak co děláš? Už to spláchl? Já mám spláchl se mnou. Jak to mluvíš? Já jsem se rozhodl a budu tak hodnej. Víš, kam tím mířím? To jsme to jasný. No ale tak jako víš co, že jako byl jsem na tebe zlej, ne? Docela. No. Tak jsem se rozhodl, docela. Že si dám zmrzlinu! Já tě nesnáším. Jej! Ježišmarja. Ježišmarja, co se tady... Počkej, a stůj, ne? Tak ale co se děje, dobrý. Tak co děláš? Já jsem se rozhodl, že si dám zmrzlinu. Okamžitě mě tam pust, já chci taky, No jo, fajn. Hezky poslintej to v okno. Vidíš to? Mám tady čokoládovou, vanilkovou, tutti frutti a šrekovou. Mňam. Já doufám, že se objeví nějaký tvůj další kamarád. Ježiš, co? No. Ne. No to teda jo. Mňam, víš co, je to můj stánek a já to budu jíst po hrstech. Mňam, tolik zmrzliny. A dáš si taky, jo počkat, ty nemůžeš, ty jsi za sklem. Já tě nesnáším. Mňam. Víš co, já si to tady aspoň trošku vybalím. Cože? No, Pepa mi tady nechal světýlka. Jaký světýlka? Co to je? Co, proč co tady světla? A proč mám i tady, na ty chodbě? Co mě chádeš, to jsou moje. Já i nechci, co, kde jsi to vůbec vzal? U Pepy. U Pepy. Pepa měl světýlka, jo? No měl, no. A nebo je měla ta mrtvola vedle mě. Co? No, na ty druhý postele, já myslím, že to je spící počkat, co? A to nevypadá ještě čerstvě. To je David. Ty jsi zabil Davču? Jo, počkej. Jo, ale to je z té druhé skupiny na schovávanou. My totiž jako děláme ranní a noční, víš, my se střídáme, jak to hrála asi ta druhá skupina a tenhle už asi nevstane. Super. Ale můžeš to použít jako polštář, stejně ho tam nemáš. Jak chceš, začíná večerka, jdu spát. Dobrou. No i když počkat, já ještě jako se tady potřebuji ještě ověřit, dám si tady takhle kameru, abych na tebe... Počkat, kde je?
Ježišmarja, tolik kamer nepotřebuju. Kde se schoval? Pod postelí? Ne. Nahoře? Sakra, kde je? Jak to? On se spláchl. Nebo kde je? Kam zmizel? Ty parchante. Ty jeden parchante. Počkej, až tě chytím.